Takže ahoj, dneska bych vám chtěl ukázat ještě jeden dárek, co mi přinesl Ježíšek, možná bylo víc, ale ukážu ještě tenhle, a to sice takovouhle baterku. Baterka má tady možnost pověsit, má tady háček takový výklopný, je na 3 tuškové baterky, což je trošičku takový mínus, protože samozřejmě pokud nemáte nabíječky, ačkoliv tady jsou velký, tak musíte kupovat baterie, ale to nevadí. Je to vlastně baterka, která má tady uprostředka přes čočku vlastně jednu LED diodu a má respektive dvě síly svítivosti, jednu větší, jednu menší. Ale co má hlavně a co je poměrně na té baterce zajímavé, já teďka tady zhasnu. Tak když ji rozsvítíme, tak v rámci bajonetu my tu baterku povotočíme a takto vytáhneme husí krk, čímž nám vznikne vlastně taková lampa. Jo. A ta lampa vlastně tím pádem nám tady ze zhora vlastně uhnula ta LED dioda a my se dostáváme do fáze, kdy tady použijeme ten háček a můžeme ji zavěsit například ve stanu nebo někde ve srubu z vršku a ona nám vlastně osvětluje celý prostor, jak je teďka vidět tady. Já ještě i zhasnu tadyhle světýlko na telefonu, aby bylo vidět, jak ta lampa v podstatě hezky osvětluje to okolí. No a když potom už skončíme tady s tím, tak ji sestrčíme, zavřeme ji na bajonet a máme do ruky lampičku na svícení. Tato baterka má víc mutací, má jednu takovou složitější, tu jsem si já nekupoval. A to je záležitost, kdy tady ten spodek je nabíjený přes USB kabel a slouží potom také jako nabíječka na mobil. Ale protože já jsem nedávno ukazoval tu čtverhranou nabíječku vlastně na mobil v podobě baterky, tak tady tu jsem si koupil jednodušší, čistě bez té varianty toho nabíjení toho telefonu. Takže abych měl něco na normální baterie a něco na nabíječku jako takovou. Protože zase v přírodě, když budete delší dobu, těžko seženete někde zdroj na nabíjení, ale baterie koupíte u každého Vietnamce, v každý večerce, de facto v každý vesničce. Takže to je druhá varianta baterky.